jasně stojí, že první budou učiněni posledními, poslední se pak stanou prvními. A k tomu praví mistr Jan. Hrozný bude soud nad vladaři světskými i posvěcenými, kteří uložili na lid zákony své místo zákonů Kristových. Pamatujte si jedno, ať je to prostý kněz, biskup, anebo sám papež, pokud žijí v hříchu, nejsou z milosti Boží. Nezoufejte tedy, nejmilejší bratři a sestry, z toho, že jste malí a utlačení. Vězte, že nad kněze, arcibiskupa či papeže žijícího v hříchu, prostý sedláček, tovaryš či žena chudá z lidu, žijící čistě a zbožně, větší jest před Bohem. Amen. Chci, aby se každý mohl sám poučit z písma, co je dobré a co je zlé. Chci, aby každý se naučil poznávat pravdu svým rozumem. Pravda? Bůh nám všem ustanovil vrchnosti, ale dal nám také v písmě svatém svá přikázání. A jestliže je vrchnost neplní a svým životem porušuje, koho sluší více poslouchat? Lidi či Boha? Neodvolám! A jestliže jsem pochybil, prosím, přesvědčte mě z písma. Rád uznám svoji vinu. Netřeba poslouchat vrchnosti duchovní ani světské, nařizuje-li co neprávem, anebo žije-li v hříchu. Nemám volby mezi odvoláním a upálením. Mohu volit jen mezi pravdou a lží. A pravdě chci zůstat věren do smrti. Neodvolám, protože jste mě nepřesvědčili. A měl bych nyní ze strachu před trestem, který rychle pomine, zapřít Boží pravdu. Již záhy mne umlčíte navždy. Svaté pravdy však neumlčíte. Za jednoho mučeníka povstane jich 12 nových a ti dovedou k vítězství. Vždyť se mi dostalo jíti přes údolí stínu smrti. Nebudu se bát zlého, neboť ty se mnou jsi. Nebudu se bát mnoha tisíců lidí, kteří se v úkol kladou proti mně. Vy jsi nepřáteli mé, jak mnozí jsou, a nenávistí nešlechetnou nenávidí mne. Ostříhej duše mé a vytrhni mne, ať nejsem zahamben, neb v tebe doufám. Bratři a sestry, nevěřte, že jsem učil bludy. Já jen kázal, že zlou a špatnou vrchnost, ať církevní, ať světskou, nemáte a nesmíte poslouchat. Přátelé, drazí přátelé, teprve teď nám dovolili s tebou mluvit. Pozdravte všechny doma. Mé přátelé z vysokého učení, doktory, mé bratry milované, ševce, krejčí a písaře také, pozdravte. A řekněte jim, ať jsou pevní v poznané pravdě, tak jako já jsem do poslední chvíle. A na té pravdě,
kterou jsem učil, psal i kázal, chci rád umřít. Nestrachujte se těch, kteří tělo zabíjejí, ale víc činit jim nemohou. Jakož já, Jan Hus, stoje v předvečer smrti, jsem se jich nezalekl. Stůjte proto v poznané pravdě. Nedejte se nikdy a nikým od ní zapudití. Služte pravdě, žijte pravdě a pravdu braňte až do smrti.